Zábava, relaxace, zdraví, to vše nabízí Aquapark Delfín, sportovně relaxační komplex se širokým spektrem služeb pro celou rodinu. Vaše děti ocení zábavný bazén s divokou řekou, téměř 100-metrovým tobogánem, temnou jeskyní, divokými chrliči a spoustu dalších vodních atrakcí. Rodiče si zase báječně odpočinou v saunovém světě, v příjemném prostředí finské sauny, infrasauny, parní lázně nebo nově také v římské lázni. Pro nejaktuálnější informace načtěte QR kód.